Záleží, fakt jde ten vítr pokud. No, to musí tam, se musí rozběhnout, ne? Ale tady, ne, tak pokud fouká vítr tady, tak běhají odsaď, záleží na větru. Odsud ne. Jo, odsud taky. No, tady do těch... Jo, opět taky. Počkej. To si píča, já tě natačím, víš? Taky to napadá. Já nechci vidět tu videa. No. To fuj. Půjde se ti pryč. A já víš, až jdeme na exkurzi? A tak taky něco tady úžasné. No, fajn, jo. To tak se rupěte. A to bude vyčítat furt, vole. Takže to je taky pálek. Vyčítat svědomí, jo. Ještě chceš se na vodu, že? No, tak na vodu to nejde. No, kurva, to bylo si děláme. Tady, že? Tady můj kabel na bočku, To zůstane, ne, že to dělá. Zamčeno, no, aby musím tady někdo neviděl. Jdeme na oběd? Můžeme. Jdeme, no, si tam jednu Já taky mám hlad. Tam jdu poličku. Kudma jdeme. No Cudma. Tak tam Kam přijde Kudma asi. Do sklepa. Jdeme nahoru. Jdeme na diskotéku. Jsme tam přišli ještě z hospody, který vstupuje, 3 ne, nebo kolik? Ty vole, to jsem musel sebovat. Tady je jenom pro ubytované. Takže musíme jít z druhé strany. Aha. Škoda, no, hlavně, že? Hlavně víš, kde se skáče, co? No, jdeme co ten patem, že? Jo. Mě by se kluci přidali. Ježiši. Ježiši. To se nebyla já, to byli vy jste jich zrušili, nebo jeho. Oni šli nahoru, tam byl stůl a to bylo nějak na nožička. Víš, tím vliv, ne? Co tam máš za bod, co máš bruzu? Buď ticho. Ty vysokou štěcení teďka. Kdyby se mě zvete, jako já jsem se na pálek jenom. No, si dám, no.